Ahoj, klidě, já vás zdravím u dalšího videa. No a v dnešním videu si Počkejte, ono tam prší. Omlouvám se za začátek. Začalo pršet, takže... teda si tady sednu. Ahoj, klidě, já vás zdravím u dalšího videa. A v dnešním videu... ano, reakce na Steak Fizzy. Fizzy vytvořil tak nebezpečný video, že mu šlo o život. No a máme to tady 13 minut. No a tady to. A je to i z důvodu, protože tam v tom videu jsem se... Ještě ne. Protože jsem se v tom videu objevil taky i já. Takže trošku uděláme reklamu na Steaka a na Fizzyho. Takže pokud se vám video bude líbit, dejte tomu like. A pokud chcete na tomhle kanále nový, tak i odběr. A teď ještě potichu prosím. A my se na to můžeme rovnou vrhnout a určitě sdílejte tohle video, protože to bude stát za to. Tak jo, zapínám 3, 2, 1, teď. Reklama. To za to nejsem vůbec placený, jo? To spíš oni, ne já. Jo, yeah, to jsem asi neměl vidět. Family friendly, jo? Family friendly. Vždyť zmáčka, ať se to otevře. Takových já detailů si jako všímám, jo? Tak můžete si to vrátit a podívat se, jestli se někdo. Tak. No jo, ty copyrights, ale mě to třeba u Fizio nevadí, že jako kopíruje, jenže když už, tak by to aspoň měl dát vědět do toho videa, protože to se mi úplně jako takhle nelíbí, když to dělá na tajnačku a lidi pak zjistí, že to je vlastně z Mistra Beasta. To je tak, co bych k tomu dodal já. S mistrem místem končí, takže se na to asi jdeme rovnou podívat. Každopádně, jestli v tom videu bude to, co na náhledňáku, tak se na to těším. Mohlo by to pro mě dobře dopadnout. Po tímhle videu mě opět... Ha! Jsem tam! 4 dny starý! Akio podcast, to jsem já. 24 lajků, těším se na Steakovou reakci, ale ty herecké výkony, to potřebuje Steak. No protože, jak máte fyzioterapii, tak jsem se rozhodl, že mu udělám... takovou jako to. Jsou tady 3 komentáře, 5 dní, starý 5 dní, 4 dny a 3 dny. A je to starý před 3 týdnama tohle Steak vydal. A takže víme, kdy to natáčí. 3 dny zpátky a než to vyjde, tak taky něco. Ale chci vám jenom říct, že to jsem napsal, ty herecké výkony. Protože on to říká hodněkrát a já říkám... Já chci nějak být ve tom Steakovi videu, jak bych to měl udělat. Tak jsem tam napsal herecké výkony a první 3 komentáře z 27 lajky, 24 a tam nevím, kolik je to lajků. Tak jsem prostě tady, to máte Akio podcast, to jsou já. Takže tam jsem a jdeme pokračovat. Slyšeli vaše komentáře, to potřebuje Steak, jo, to potřebuje. Přečet můj komentář! Pod každým videem je to tak 90% komentů. To mi nevadí. No, každopádně, asi ne. Podívat na tu nejnebezpečnější únikovou hru na světě. Tam Fizio čeká za nás strachy. V tomhle videu uvidíš obří únikovou hru, ve které musíme zjistit záhadnou příchu. Už teď musím říct, že si s tím dal jako velikou práci, že po 2 měsících to je banger. Nové Fanty. Já jsem se nechtěl dívat na reklamní video od Fanty. Chudák. Tohle, no, sice 6 vteřin, ale už jsem to rozkoukal, tak jdeme na to. No to teda. A mě jsem zvědavý, jestli dneska zjistíme tu záhadnou příchuť Panty. No to já taky, no, je vidět, že si na tom dali záležet a opravdu... Přesně tak. ...tam je hezky postavený. A je fakt, že jestli to dělali jenom kvůli reklamě na Fantu, tak si s tím dali docela práci. To nebude tak jednoduchý, protože se musíme dostat na konec a podívejte se, co je za mnou. Najdi 4 čísla a otevři trezor. A nevíme, kde by ty čísla mohly být, ale je tady hodně obrazů, takže bychom se mohli kouknout po ně. Jo. No, ale
rozhodně budeme potřebovat najít i ten trezor, protože dost možná se nenachází v téhle místnosti. Kam jste asi schovali, když jste to vystavil? No, snad tam uvidíme ty bodáky. Já si protože to by určitě u Fandy prošlo. Vím, že bude až někde dál, takže musíme dávat pozor. No, uvidíme a snad do té doby najdeme všechny 4 čísla. Nikam znovu 3, ale... Žádný čísla tu nejsou. No, já jsem taky nic nenašel, ale už mám docela žízeň a je docela štěstí, že tady je tenhle ten stylový od... Ježišmarja, kam od teď jste začali, ty vole? Jako, jo, ten vražák je hezkej, to si to nemohli nechat třeba do půlky videa spojit. Zrovna doufám, tak bychom si nějaký mohli vzít. Jo, to si kluci. Tak já si vrmu a pořádně se napiju, můžeme rovnou stipovat. Mě by celkem zajímalo, jestli jako ty Fanty ty mu jako dali, nebo jako, když to mají jako to, tak oni mu dají peníze jenom, že to zmíní, ale nesmíní, jako, není o tom, že, jakože, asi, jestli si musel toho všechno koupit, tak já si myslím, že to video fakt asi jako vydělá hodně, ale upřímně jako zase na druhou stranu nevydělá, jakože, vůči ním nic, zpátky se jim nějak ty peníze nevrátí, ale aspoň přispí jako ta Fanta, ale jako když vyplníš celý regál prostě ty Fanty jenom ty, tak já si myslím, že za chvilku brzo s tím zkrachuješ. No nic, jdeme dál. Já se napiju s váma, sice tam mám jenom vodu, ale za to tam mám ve stylovým půl litru, že paní půl roku jsem tady asi Fantu měl, pak jsem jinal do difuzéru a udělal jsem si takovou hezkou vůni. Jsem ten difuzér úplně skurvil a musel jsem ho vyhodit. No, stejku, že se nestydíš. Kluci? To už má tyhle ty víčka. No, tak... Byl život krásný. Přesně tak, přesně, ani to nemusíš říkat. Vím, co chci říct. Život byl krásný, když byly normální víčka. Počkej. Když byly ty klasický víčka, co se dali normálně... A to jsem ani na tohle video nekoukal. Ty, vidíte, není tady like, takže už bych jinak dávno dal. Jo, to jsem chtěl říct. No, že ty víčka mě už taky štvou. Ale aspoň to není jako na těch větších. No, větších občas taky ne, ale na těch úplně největších, úplně třeba mám to velký fuzetý, tak na tom to udělat nemůžu, protože to je větší odpor. Prostě víčko. Koukejte, co mám na flašce! Tak to bylo docela jednoduché. Musím napít. No to bylo, kluci, docela jednoduchý, měli se víc snažit. Já mi je to fakt dobrý, ale jenom přemyslím si, že bychom se neměli... To je nějaká ostružina, ne? Co to je? Protože tady jsou dřeva, a nevím, jak se přesně dostane. Hele, vrtačka. Vrtačku, takže tu bychom měli nějak přijít a jdeme dál. Ty kluci, který mají 2 metry. Vidí tam to prkno, takže tu vrtačku nevidí. A Fizi má 1,80 m. Tamhle vidím vrtačku. No, to bylo třeba hra, jak byli ze Soul, že prostě musí každý obětovat politru svojí vlastní krve. To by byla únikovka, zatím mi to nebezpečný moc nepřijde, když se tam měli chladně jak plný pití. To je buřek stavitel, ty krás. Jo, to je dobrý pot, to mě nenapadlo, abych to odvrtával všechno. Tebe musím nějak blíst, jo. To bys ani já to neměl asi stejku, no když tady ty... Nevím, jestli bys na to měl baterku. Tak kdyby si odvrtával plot od ovcí. To bych nedělal. Super. Žádná reklama pro mě. Nic neříkám. Jen kritizuju. Nesnáším reklamy. Kdo nesnáší reklamy, ať like. To bych nedělal. A zajímalo by mě, jestli to dělal jako někdo třeba z těch kameramanů, co si on projímá, nebo jestli to dělají oni sami a jenom hrajou jako ty herecké výkony, že prostě si tam dá Fantu a řekne, jo, to kluci, já prohledám. A ani za druhý to nenatáčel, takže já si myslím, že spíš ten hrál, aby jako ty krásu, ty půlna dáš celý mrazák, jo, ty jsi borec, ty krásu. Nebadá. No, upřímně, jsem na to opravdu zvědavý, ale podle tý barvis... A kámo, jestli mám bublinky, zkus to vypít, aniž by si skrknul. To mě přijde jako dobrá challenge. No to tak mě upadá. Tak bych to měl, kdybych měl reklamu na Fantu. Kámo, ale vem si, on po
postaví 4 kartáčku v garáži. To muselo dát kurva strašný práce. No, stejku. Koukej na nás malý děti. Dáme si challenge, ne? Kdo vypije celou fantu bez krknutí, tak vyhrál. A bum, 3x větší sledovanost. To ne, ty vole. To je to, já pak koupím. Jo, ty vole. Schválně, jestli dám fantu bez krknutí. Na konci videa se to dozvíte. Myslím, to jsem zvědavý. Nebo něco takového, tak uvidíme. No, úplně si nemyslím. No, přesně tak. Co ty zase, no ty žereš jabko. Ty. On vaří? Víte, vaří, já se ho sem pozvu domů. Je ty nějak velká. Vypadáš jak zmrzlinář. Kdo by si dával fixu do kuchyně? To je jedno. To máme ta nejnebezpečnější uniková místnost, že máš kreslit ta bílou kuchyňskou zástěru kocourka Boriska. To si děláš prdel, vole. Co to je? Na co to čumím? Asi tak. No, trošičku stylovej. No, hlavičku. Tak to budu udělat přes celou obrazovku, ne? To je jako přes celý to plátno. Vypadá, jak kdyby stal... Ne, sorry. Jak kdyby, kdy vypadl z mrtvých. Už jsme v 5 minutách! Bude 6 minut. Vítám vás u novýho. Kámo! Jo. Kolo, to by bylo dobrý. No, dělá se mrkvovej džus. No, to je. Zeleninový, rajčatovej. Kámo, musíš jenom přemýšlet. Kámo, máš tam jablka a banán tam nemá co být. Počkej. Jablkovej. Co může být jablkovýho? Štrudl, koláč. Bo co může být jablkový? Nějaký koláč, ale... Nebo džus, jablko... A to je růžový. A proč by to bylo jablko? No to je jedno. Klid, stejku. Tam to taky není. Ale lidi, natáří se tady se prachovka. Mám menší nápad. Víďo! Komu vadí prachovka? Otevři šupík. Měšek se otevírá sklenice. Ne! Stop! Zastavit! Tam bylo 50 000 lajků. Já chci 50 na tohle video, ať natočíme další reakci. No já jdu dál. Křížek 4, to je uhelníček 1. Máme další a teď bychom měli jít do dalšího. Chceme si to pamatovat, stejku nebudeš. Podívejte se, jak vypadá. OK, dobře, vole. Já vím, že to nejsou skuteční pavučiny, ale... Ani skuteční pavoukové, veď. Potom, co bych na ní použil plamenomet. Plamenomet. Bys tam spálil všechno. No, konečně nějaký dobrý nápad. Vypadá jak pěna. To je došla štuka. Strašně vtipný. Kluci, tady se nachází pak hodně knížek a zrovna držím nějakou kuchařskou knížku a je tady pak spousta. Tak jdu... Kvůli tomu, že to je promofaty, tak tam nemohu ukázat takhle to stvíre, že to držel tak jako divně skovaně. Jo, přesně tak. Protože vařit opravdu neumíme. No a taky si říkám, koukejte, co mi vzniklo z tý prapovky. Cukrová vata. No, to si úplně nemyslím, když tam máš jablka. Kámo, jablečná cukrová vata, nic neříkám. Stačilo pár drobností. A mě tady lidi neřek, nic neříkám. Kluci, podívejte se, tady je další číslo. To jsme našli docela rychle. Počkej. Křížek, čtyřka, jednička, trojúhelník, obdélník, trojka, nice.
má sklípkanu a tam prostě musíš vypočítat nějakou matematickou úlohu, jinak do minuty vybouchne. To by bylo video. To by se fantě líbilo. Asi to navrhnu, že příště to budu dělat já. Ne, tu děje to na kolu. Kdyby ta fata úplně... Sejku, nám se líbil ten tvůj nápad, takže to provedem. A jo, no, víš, já úplně jako nemám rád hořící pavouky. Počkej, to já tak ne. Není žádnej otvor ani žádný dveře, kudy máme... To se neměl říkat. No, to je pravda. Tudy se asi ven jen tak nedostaneme. Ale napadlo mě, co když otevřeme tuhle knížku a otevře se nějaký vchod. No, asi se. Ach jo, to asi to tady budeme muset ještě... Tu knížku si za prvý neotevřel a jenom si ji posunul a to je jedno. Já moc řeším. Lidi, mezi tím, co tady kluci prohledávali knížky, já jsem zkoumal všechny plechovky, co jsou tady, ale tady jsem si všiml něčeho divného. Na téhle knížce je napsaný Fanta. Au! Tak asi nějakýho Františka, ne, vole? No, až... Ok, už jsem měl lepší fóry. To je vůbec. Na hru to bylo dobrý. Co, tady je nějaká schránka nebo něco? Prosím, a dělali včera. Jo! To vidím, jak to jde. Jak rychle přijít v ruku. Kámo, ta hlava. No, všichni jsou hubený. Ne, stejný. Takový trošku zvýšit. Stejný už je stejný skoro jako Vítě. Další místnost. A Vítě měl 10 cm. Může jíst, kámo. Čtyřka, křížek, jednička, trojúhelník, jo, obdélník, trojka, devítka, kolečko. Nebo to bylo čtverec, jo. Já bych nemohl dělat unikovky. Já jo. 4-3-1-9. Křížek, trojúhelník, půl, čtverec. No přesně tak. To opravdu nevíme, no musíme najít trezor, aby jsme to zjistili. 9 kolečků. Že v tom trezoru už budou ty bodce. Lidi, žádnej trezor se tu nenakází, jediný co mě napadá... To myslíš vážně? Domča. Lidi, žádný trezor se tady nenaschází. To nemyslíš vážně. To bych spíš měl říct tejku tobě, aby se smnožil o to. Protože takový dobrý videa. To. Family friendly, family friendly. Dobrý, v klidu. Ty by se směl stejku množit takový dobrý youtubeři, ty vole. Ale já jsem po 7 minutách. Co mě už napadá, je, že by to family bylo... Family friendly! Ale tam zatím nic nebylo, ale tak pouknout se můžeme. Ne, nemůžeš. Tak schválně. 9. Ty vole, už jsem prohrál. Jo, 9-1-3-4. Schválně. 9-1-3-4. 9-1-3-4. 9-1-3-4. Pojď. Kámo, Big Brain, jsem dobrý. Jo,
Ale ne, já jsem prohodil jednu a trojku a jedničku. Vyhrál jsem celou hru, dejte mi 10 000. Jablečný štrudl, ty vole. A proč je to ale růžový? Fanta je. Přesně tak. Rozdrtí. No přesně tak. Já nechci vidět to víčko. To můžu říct taky. Napiju se oranžový Fanty. To chutná jako pomeranč. Vůbec nevím, že ta příchuť je pomeranč. On to ví. Teď se řekl, že to je jablečný štrudl. Tak samozřejmě ti to v hlavě řekne. Jo, to je jablečný štrudl. A chutná to tak, chutná to tak. To je jedno. Přímě z tohoto videa jsem zklamanej. Já taky. Celý reklama na Fantu, jo. Jasně, už když, to taky. Ty fany. I když se stejkový reakce nejsem smutný, spíš z toho videa, že jsem na to koukal. No to je. Svým originálním způsobem a evidentně ho to stálo dost úsilí, dost peněz. Tohle to video. No za ty dva měsíce úplně nevím. Prdel, ale abych vás o to neochudil, jo, tak teď se podíváme na to, jak bych reklamu na Fantu udělal já. A to i nemám placeno. Fanta. To snad nemyslí vážně. Dáš to bez krknutí. Tak jo, dáme. Dobrý. Dobrý, nebudu to řešit, dobrý stejku, ale nevypil si cenu. To by bylo z tohohle z toho videjka asi všechno. Já doufám, že Fyze za chvíli vydá něco, co bude aspoň trošku korespondovat s tím náhledňákem. To už vydal. Tohle stojíko mě úplně nebavilo, no. Jako kdyby to tam okořenil opravdu nějakou nebezpečnou hrou, tak by to stálo za to. Za dva tygry bych tam pořídil nebo něco. Tady se určitě. Tak to by stálo ještě dvakrát víc, než to video, co by dělalo. Dopoukáme to. Videjka, třeba na to, co vyšlo v úterý, nebo na nedělních 20 faktů. Mějte se krásně a věřím, že příště se uvidíme u něčeho záživnějšího. Ahoj. A tak. No a vám, lidi, pokud se vám video líbilo, dejte tomu like, já už nemám co k tomu říct. Došli mi. Došli mi slova. Pokud se vám video líbilo, dejte tomu like a já budu určitě rád, když natočím třetí reakci, ale chci na tohle video 50 lajků, protože oni chtějí 50 000. Tak já 50, ne? Když máme 76 odběratů, tak já si myslím, že to zvládnete jak nic. Když koukáte na moje video ze vysmátýho léta, Ústeckého léta, nevím, jak se to jmenuje, tam je 343 zhlédnutí. Vy jste magoři, fakt. A to většinou kouká, že to přijde nějakým lidem jako normálně, že to nějaký děcko natočilo prostě Ústecké léto. A já tam taky bylo. No, tak si to prostě zkouknu. Jo, takže to má 344 zhlédnutí. Začas vám děkuji a děkuji vám i tady za těch 50 lajků, já vím, že to dáte. A pokud se vám video líbilo, dejte tomu like, protože utrpení, a to už jsem říkal asi po třetí. Pozorujte si mazlíčky, ten můj tady už chrápe, odpočívá po večeři, no, odpočívá, no. Já jdu stříhat tohle video, no a vidíme se u dalšího takového bláznivého videa, takže pozdravíte, čus, uhu.